Příjemné odpoledne. Centrum pro komunitní práci dnes vyhlásilo vítěze ceny za podporu místní demokracii. Jde o soutěž určenou pro obce, které se snaží do rozhodování vtáhnout své občany a podporují neziskové organizace. A spolu se mnou je ve studiu ředitel Centra pro komunitní práci Střední Morava Roman Haken. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. A také starosta Kopřivnice Josef Jalůvka. Pane starosto, vítejte i vy. Dobrý den. Pane Hakene, snaha, aby se na rozhodování o obecních záležitostech účastnili občané a také spolupráce s neziskovými organizacemi, tak právě za to města a obce oceňujete. Znamená to, že to v Česku není běžné, že je to výjimka? Tak dá se říct, že to není běžné, ale rozhodně těch příkladů dobré praxe v Česku rok od roku je více. Toto je 5. ročník a v podstatě každý rok oceňujeme 3 nejlepší projekty v té oblasti zapojování veřejnosti. Dá se říct, že ta vaše soutěž, ta vaše cena už má nějaký konkrétní efekt, že ta situace v Česku je už lepší, než byla třeba před těmi 5 lety, že lidé mají zájem o dění kolem sebe a že taky obce mají zájem o to, aby je vtáhli do toho rozhodování? No, to oceňování je vlastně produkt, kdy se snažíme pomocí něho inspirovat. To znamená, na tom workshopu, který právě dneska byl na ministerstvu vnitra, si můžou ti, kteří mají zájem o tenhle přístup, vyměnit ty dobrou praxi, prostě postupy a návody, jak vlastně pracují s občany. A je to taky motivující, díky tomu, že je to oceněné. Sám jste říkal, že vtažení lidí do rozhodování a zájem lidí o to, co se kolem nich děje, není tak úplně běžné v Česku. Čím to je? Je to pasivitou, znechucením, nezájmem, anebo taky třeba tím, že se zastupitelé uzavírají do sebe, říkají si, zvolili jste nás, tak nám do toho nemluvte? Já myslím, že to je z obou stran. Z jedné strany občan de facto není zvyklý se veřejně vyjadřovat tak, jak byli zvyklí lidé v západních demokraciích rozhodně víc než u nás. Za druhé politik určitým způsobem také má pocit, že tím, že dostal mandát, takže už se nemusí s někým bavit a že pouze plní svůj volební program. Pane starosto, vy jste se v Kopřivnici pokusili toto všechno prolomit. Snažili jste se o to, aby lidé spolu s vámi připravovali strategii dalšího rozvoje vašeho města. Můžete to upřesnit, co konkrétně, o čem konkrétně lidé v Kopřivnici rozhodovali? Taky musíme říct, že jste za to dostali 2. cenu. Tak konkrétně se to jmenovalo strategický plán na rozvoj Kopřivnice, čili takový dokument na 15 let, kam chceme, kam kráčíme. Já bych té předchozí otázce ještě možná dodal, že lidé nebyli zvyklí se podílet na rozhodování, že pořád ještě to není tak dlouho od toho zlomu před 18 lety a že spoléhají také trošku, že někdo za ně rozhodne. Je to trošku i pohodlné. Takže my jsme se snažili udělat ten proces široký a vtáhnout do přípravy celého toho plánu a všech konkrétních akcí co nejvíce lidí. Dobře, když to vezmeme ještě úplně konkrétně, o čem tedy lidé rozhodovali? Rozhodovali o tom, jak bude v budoucnu vypadat Kopřivnické náměstí, nebo rozhodovali o tom, kam dáte peníze, rozhodovali o tom, kudy povede městská doprava. Jak to bylo v praxi? Z hodou okolností jste zrovna tato 2 témata vystihl. Jedná se o centrum města, o image vlastně celého města, čili spolu s tím, jak to město vypadá a bude vypadat. Jedná se o novou síť cyklostezek například, nebo síť dětských hřišť, která připravujeme k realizaci, také vzdělávání, a to nejen co se týká budov. Prioritu získali právě školské budovy, kde už teď chystáme jejich rekonstrukci, zateplení a také vzdělávání nebo rozvoj lidských zdrojů, jak se říká, protože to potřebujeme. Měli lidé o to rozhodování zájem? Kolik z celkového počtu obyvatel Kopřivnice se skutečně zúčastnilo toho, řekli, jak by se sami představovali, jak má centrum města vypadat za 5, za 10 let? My jsme v tom počátku nominovali asi 60 lidí celkem v té základní skupině a v pracovních komisích a rozestoupil se ten proces tak, že vlastně evidujeme přes 200 těch, kteří aktivně se zúčastňovali potom jednotlivých jednání, a pokud se jednalo o projednání, které bylo takovou zábavnou formou v centru města, tak to se zúčastnilo dalších přes 300 lidí, takže zhruba 600 lidí přímo vstoupilo do toho procesu. Možná bychom ale měli upřesnit, kolik má Kopřivnice obyvatel, abychom tady neházeli jenom stovky. 23 601 obyvatel k 1. lednu. I 600 je tedy možná úspěch. Ovšem, někdo by si mohl říct, to je populismus. Necháte lidi, ať řeknou, jaký je jejich názor, ale zastupitelé rozhodnou po svém. Nebylo tomu taky v tom vašem případě?
Tak já si myslím, že ne, protože nám šlo především o to, abychom dělali to, co je potřebné, co ti lidé cítí. O té šíři záběru zapojených svědčí to, že to byl jednak generální ředitel Tatry, největšího podniku, a další podnikatelé. A na druhou stranu nám přišli také bezdomovci, kteří se podíleli na rozhodování a díky jim bude také jakési centrum denní očisty se budovat. Jste mě trochu uhnul z té odpovědi. Skutečně potom zastupitelé přijali to, s čím lidé přišli? To také svědčí o tom procesu. Zastupitelé přijali celý ten plán strategicky všemi hlasy. Nikdo se nezdržel hlasování a samozřejmě jsme rozděleni na opozici a jakousi koalici ve městě. Všichni souhlasili, protože jednak byli zapojeni, anebo aspoň měli možnost se zapojit v plném rozsahu. Pane Hakana, už jsme říkali, že Kopřivnice za tu účast lidí na budoucí strategii na rozvoji města dostala 2. místo v té vaší soutěži. Nicméně neocenujete něco, co je v řadě českých a moravských měst běžné. Já si vzpomínám, že například Brno vyhlásilo celou sérii anket, když připravovalo nový územní plán. Já si myslím, že se snažíme oceňovat to, co právě není běžné, ať už je to vyžadováno z zákona, nebo ať je to nadstandardní přístup. Tady v tom případě Kopřivnice je to nadstandardní přístup. V čem to tady bylo výjimečné? V čem to bylo nadstandardní? Právě v té komunikaci s obyvateli, s cílovými skupinami. Těch 600 lidí z toho celkového počtu je mimořádný počet na české poměry. Je poměrně slušný počet, ale taky jde o přístup. Některé zákony třeba vyžadují veřejné projednání jako jednu techniku zapojení veřejnosti, ale pokud úřad uspořádá veřejné projednání v 8 hodin dopoledne nebo 9 hodin dopoledne, je jasné, že nemá zájem o to, aby vůbec se mu veřejnost vyjádřila. Takže přizpůsobit čas, opravdu ty obyvatele aktivně vyzvat a tak dále, to je pořád ještě ojedinělé. Už jenom v naprosté stručnosti říkali jsme, že to, co jsme viděli v Kopřivnici, je v Česku na české poměry v celku výjimka. Jak to vypadá v zahraničí? Jak to vypadá třeba v Maďarsku, v Polsku, na Slovensku? Taky tam nemají lidé zájem o to účastnit se veřejných věcí? Já můžu říct, že vlajkovou lodí té participace je Holandsko, nicméně co se týče Maďarska, Slovenska a Polska, tak přijímají právě tuto soutěž jako určitý model, podle kterého by mohli povzbudit větší zájem o participaci svých obyvatel. Pánové, já vám děkuji, že jste přišli. Přeju pěkný den. Za studia ČT24 pro tuto chvíli vše. Připravené jsou aktuální zprávy. Mějte se hezky.